Tak v prvé řadě slovenský hokej doplatil první dva roky na to, že byl zastupitelem toho Československa bylo Česko a museli jít ze třetí skupiny, musel se probojovat z třetí skupiny přes druhou do té první a bylo to trošku nespravedlivé, ale prostě tak byly nastavené pravidla a Slovakům se to povedlo během dvou let, což byl velký přínos pro Slovensko a okamžitě se zaradili ten další rok mezi špičky vlastně toho světového hokeje. Já jsem tam měl tenkrát ještě hodně známých, trénoval jsem poslední československou dvacítku, takže i tam byli hráči ze Slovenska, tak jsem sledoval jejich působení a byl jsem i na mistrovství světa roku 2002, jsou to okolnosti jako spolukomentátor ruské televize už, když jsem vyhrál první titul v Jaroslavli a tam Slováci vyhráli ten první jediný titul, který byl. Měl jsem tam kamarády jak na trenérském postu, takže jsem hodně chodil do jejich hotelu, samozřejmě tam taky hrál, takže jsem měl zprávy z první ruky z toho slovenského tábora, vím, že tam nepřišel jen z Vokroš po čtvrtfinále a vyhráli, postoupili do semifinále a říkal, my jsme naladěni tak, že my ještě nekončíme, my půjdeme dál. Takže byli skutečně pozitivně naladěni a byli schopni, nebo věřili si na ten titul.